Hezky se usaďte a poslouchejte. Pohádky začínají slovy bylo, nebylo. A to vlastně znamená, že příběhy, které vyprávějí, se nestaly. Někdo si je vymyslel. To, co vám budu vyprávět, vám možná přijde jako pohádka, ale já vím, že to všechno se událo, když už velice dávno. Tehdy v zemi, která sousedila s naší zemí, vládl zlý, pomatený panovník. Budeme mu říkat Černý panovník. Já jsem Černý panovník! Budeme mu říkat Černý panovník, protože jeho úředníci i jeho ozbrojenci nosili černé uniformy a na čepici zlověstné znamení lebky. Ten pomatený panovník se vyhlásil za neomylného a všemocného jako bůh. Vojska Černého panovníka obsadila mnoho zemí a mezi nimi i českou zemi. A černí úředníci se smrtí hlavy na čepicích hned začali připravovat seznamy lidí. Byli to lidé, kteří se jim zdáli poctiví, moudří a čestní. A ti, co věřili v Boha na místo v Černého panovníka. A ti, co měli kůdrnaté vlasy. A ti, co nechtěli válku. A ti, co měli velké nosy. A ti, co jejich rodiče měli kudrnaté vlasy anebo velké nosy. A ještě spoustu jiných. Tady jsou seznam lidí, které jste chtěli. Však je zkrátit do hlavu. Ano, pane. Na takovém seznamu se ocitl i jeden malíř a jeho žena. A sotva se jim narodil i jejich maličký chlapec. Maminko, přišlo psání. Černý panovník nám přikazuje se i hned přestěhovat. Musíme si vzít jenom pár nejdůležitějších věcí. Ne, to nepřipravím. Hlavně, aby Toničkovi nic nechybělo. Nemáte jména, jste jenom čísla. Už nemáte co pohledávat mezi lidmi. Pak ty očíslované lidi odvezli do staré pevnosti a tam je nastěhovali do obrovských kasáren, ačkoliv nebyli vojáci. Do kasáren z jejich oken se dali vidět jen cihlové valy pevnosti. I malý chlapec, jeho maminka a tatínek malíř se ocitli v tom pevnostním městě. A jako všichni ostatní lidé, kteří tam byli uvězněni, měl být i on zkrácen o hlavu. Čekáte, že se už konečně objeví statečný rytíř se svou družinou, který křikne na černého panovníka. Už dost! Ale nikdo takový se zatím neobjevuje. Nevypravují přece pohádku, ale příběh z války, která se opravdu udála. Většina lidí tak musela dřív nebo později putovat ještě dál. Kam? To nikdo neví. To ví, že ano, jen poslouchej. Vláda Černého panovníka trvala několik let, ale jednoho dne se přeci objevil statečný rytíř se svojí družinou a Černého panovníka porazil. I když se Černý panovník a jeho černí úředníci snažili z lidí, který se jim zdáli poctiví, moudří a čestní, a z těch, co věřili v Boha na místo v Černého panovníka, a těch, co měli kudrnaté vlasy, a z těch, co nechtěli válku, a těch, co měli velké nosy, a těch, co jejich rodiče měli kudrnaté vlasy anebo velké nosy, a ještě spoustu jiných, u
udělat nejprve čísla a nakonec i zkrátit o hlavu. Nepodařilo se jim to. Mnoho lidí, ba i celých rodin, zahynulo, ale někteří se vrátili zpět. D, které černý panovník nedokázal zkrátit o hlavu, jsou konečně volní. Mohou jít do lesa, jít k řece, jít po mostě, jít po cestě, jít po louce a dělat tam kotrmelce. Můžou běžet a hrát si s míčem, jít do parku a do cukrárny. Můžou se vrátit do města, kde kdysi žili, kde se narodili. A také mluvit. Mluví o tom, co by za války o černém panovníkovi, jeho černých úřednicích, o tom, jak se z nich pokusili udělat číslo a nakonec i zkrátit o hlavu. Ale já nejsem číslo!